Mám domů. Taky. Mám taky. Pojď, tady máš nějaké vlasy, vole. Tady máš nějaké vlasy, vole. To jdem do vody. Tak Merlibýtek. Co a s tím to je jak Merlibýtek? Já jsem už hladný jak děvš. Já se ne... Vrátil něco tady do prstu. Hele, na tvoje zuby. Nebudu říct, ale... No? Máš kací, že jde se do tohohle. Ej, já se stavu. Au. Je něco, je. No to ty předěly jsou tam toho... Au. Po té podlahy, víš. Za mám vedou. Dobrý den. Dobrý den. Tak to, pusť to.